Ahoj lidi, já jsem Phil Games, já vás vítám u dalšího videa z Minecraftu a dnes budu vlastně dělat, dá se říct, takovouhle party. Už jsem to jednou natáčela, ale to se nepovedlo, tak teď dělám další to, proto mám tady už nějaký ty věci v tom inventáři, co k tomu budou potřeba, moc toho není. Už to tady vypnu, protože už to je docela otravný. Protože jich chcípnul dinosaurus. Mám nastavený Jurassic Craft, proto tady mám dinosaury. Ne, tady to není ten. Já mám tady druhý, to jsem stavil v minulém takovém díle. Tak. Vlastně na to potřebujeme command block, ten budete mít v popisu videa, ten příkaz na to. Na to potřebujeme rudit, ruditový opakovač a páku. Tak jo, dáme někam command block, do něj napíšeme lomeno time set 1000, nebo jakou chcete dobu, ale aby to byl den. Jo, prostě světlo. Je mi to. Pardon. Pak dáme jeden blok a tam napíšeme lomeno time set 16 000. Takhle. Tam to tady trošku posouvá, pardon, že to tady dělám rámu. To mám tady špatně položený. Dáme sem takhle redstone, sem dáme redstone. Ach jo, proč to mám takhle špatně? Dobrý, tak. Omlouvám se, oni trošičku řvou. Tady teď na to tak špatně kliká. A rychle dvakrát za sebou kliknem a mně se to nepovedlo. Takže musím, když vám to nepovede, tak musíte zničit redstone a pop. V čem je chyba? To zkusím takhle jinak. Teď to držím v rukou, takže uslyšíte asi trošku praskání. Tak jo lidi, jestli se vám video líbilo, tak dejte like, odběr a napište nějaký ten komentář. Já se s váma loučím a zatím ahoj!